Vážení přátelé, dámy a pánové, mé jméno je Jan Urban a jsem garantem programu MBA Řízení lidských zdrojů a personální management. Manažerské vzdělávací programy MBA mají celosvětovou tradici a prestiž a zájemci o studium těchto programů se rekrutují bez ohledu na věk z řad lidí, kteří chtějí něco dokázat a profesně růst. Stávají se z nich úspěšní manažeři, majitelé firem, profesionálové ve vrcholných funkcích, ale i nezastupitelní zaměstnanci, po kterých vždy bude poptávka. Profesní program MBA Řízení lidských zdrojů a personální management je tou nejlepší přípravou pro všechny, kteří se chtějí stát skutečnými odborníky v oblasti řízení a vedení lidí. Studenti se seznámí se strategickými přístupy k lidským zdrojům v organizaci, s personálními procesy, aktivitami a s trendy v oblasti řízení lidí. Program je zaměřen na rozvíjení praktických dovedností a lektoři jsou sami zkušenými odborníky z oblasti managementu, řízení a vedení lidí a personalistiky obecně. Studium trvá 12 měsíců a je zakončeno závěrečnou zkouškou a obhajobou disertační práce. Nechte se inspirovat i vy a přijďte poznat nové kolegy a přátelé a získat znalosti a zkušenosti, které jen v knihách nenajdete. Učíme se poznáním, přijďte poznávat i vy.